první zařazenou jízdu, protože zase by si vytáhl ten oblouk, jo? No a potom směrem, no, směrem dolů budeš brzdit, jo? Plynule, hezky, pomalu. Zkoušíš si tohle, už to brzdí, vidíš? Ale to povol, povolí, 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 až tam dojede. Ty jsme tam měli jak Meretěř. A dobrý, no. Tak, a teď zase začni brzdit dolů. Takhle u toho sloupu zastav, jo? Hezky. Až do té polohy ještě. To je ono. Jo? A teď zkus toho, že tam je pružina. Teď jdou kolejovky teprve. A takže to prostě... Tohle, takhle si zastavil provozně. To musím držet, že jakoby. No, určitě. No, to by bylo nějaký nebezpečí, že jo? Tomu, když tamhle pojedu teďka, no. A tam se někdo vyseká, takže musím to držet, až to no, zastaví. No, a zastaví, tak to povolíš. Přesně tak. Tak můžeš, jo, máš čočky volný, jej. Takže... Dopředu, a jej. A dívej se dopředu, ať tam nevyželí stařenku. Tak je, chudák, se těší na penzi a... To to bylo za tečku tam, a děkuji. Ještě to máš v jízdě, jo? Já, já, já. No, no. Na těch to? A jo, tak to stačí. Tam bude jedna vyhybka, páni si vidíš vyhybku. Jak bude vidíš tu zelenou pindu, tak musíš dát tu páku do nuly, tak? Abys to měl zkrátka bez problémů, jo? Je jako, to je velká pavost. No hele, jak jede, vidíte ho, jo? Jde na moje papíry. Tak, ale... Tak můžeš, ještě to hostol. Tak, hostol to. Já nebudu to říct. Jo? Dobrý, tak to skáče. Tak, ty držíhači. No a čo se vám nedržíhat mi? Držte za ruce. A se vám chytíte za hlavu. Tam plynule dojedeme. Tak, a potom tam takové pejdu. Plná do zádu. Ještě, to nepřejedeš. Tak vidíme na čočky, dobrý. Připrav si rádio. Potřebujeme doleva, takže F1. A OK. No, teď ta šipka je vlevo. A tamhle bude rádio a mělo by ti to hodit. Takže mám na nulu? Jako na ne, a ještě padnou čočky. Teď. A dopředu, jo? Zazvoň si. Tak, teď. A jeď. Pozor na něj, napolá, pozor. Ten o nás neví. Evidentně o nás neví. No víš, teď se lekne si ona, když je na koleji. Ty čura. Počkej, to musím odbrzit, můžeš. Jo, znova, do nuly a na šlápu. No. Tak, pomalu. To bylo na kouro. Ne, to je, jeli to, povol to do nuly a začni brzdit. Musíš kontrolovat, jestli ta vyhybka na to zareaguje. Tady až vyjdeš pod tu značku, měla by se přehodit doleva. Měla, říkám, ale nemusí. Tak, nech to takhle pomalu. Ještě brzdí. Jo, hele, vidíš? A najíždej tam. Dej to dopředu pomalu. Ještě, dej chvíli doleva. A jeď, než přijde tamhle ten debel. Stačí. Do toho hloubu musíš pomalu. Aby jsme ráno nejeli do trávy. Dej to do nuly, ať to jde se trvačností. Dobře. Vidíš to? Ale jsem tam udělal auto, ale to je dobrý. Ale to nebyla tvoje vina. To je, on je idiot, protože podle vyhlášky, když odbočuje vlevo, má dát všem, včetně tramvají, přednost. Porce. A můžeš, když přijal. Jak to necháš ty jedničce, tak to pořád ještě je pod proudem. Je to do nuly. Ono přes ty sekce by se taky nemělo brzdit, anebo musíš vymáčknout tu rekuperaci a brzdíme. Ještě přibrzdí, ještě. Jel ty rychle, musíš dřív začít brzdit. Ještě brzdí. No, to už je lepší. Ale to zastaví hezky. Zvláštní si to altmeny nahoře. Jednou, vyhybky F4. Kdybych si takhle chtěl zastavit provoz, jak to jsme dávno přejeli tu stanici. To si brzdil právě pomocí těma kolejovkama. No a tady je 50 už jenom, jo? Takže ty jdou 50, můžeš ještě rozjet to na 50.
se má být dobrý. No, vypadá. KGX5, toto je zkouška generální volby pro linku 89, KGX5. Až dolů, pane. Teď máš zaparkováno, že? Zase pantograf se ti navolí do čočky, jo, takže je. A za chvilku uvidíš, jak se tam rozsvítí pomalu. Trošku utáje, když už to bliká, ty směrovku a je. Čili zase pantografem si to navolil, jo? Přidej si trošku do toho boxe. A drž to, je to kopec jako hovado. Pořád to drž. Už má tu samou tramvaj, co teďka řídíš ty, je taky ta T3RP. Když tady ti to pomůže přibrzit ten kopec, tak to povol ještě. Až na ten, na to ještě teď, no, když dopředu a jeden. No a drž to a tam až bude se chtěl, to zde povolíš. A jo, on má přič, že už si řídil to. Ne jo, ale má takový token přič pro tu jízdu taky. A to nechce dělat autoškolu. Ne jo. Tady bude stanice, on ti to přibrzí trošku kopec a pak jemně brzdí, jenom trošku. Zdá se mi to, nebo už máš jenom 10 vteřin záznam? Parkuj tak a můžeme. Jde se do nuly.